máme tady další Très bien, très bien. Bonbon. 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 Jaký bonbon, ty hrby? Slivovica, a ne i bonbon. Co? Nebo co? Nebo co? No co koukáš, ty? Jsou nažrané jak vepřešti. Že já to chlastal, kurňa, i ta hlava snad rupny, nebo co? Že to je hrozný. Že já se tadyhle vylíhnu v polís a probudím, koukám, to je Napoleon, kurňa. Ouais, c'est juste. Je suis Napoléon. Jak říkám, Napolity. Non, Napolity, Napoléon. Cože já ti budu říkat Napoleon. A co se tu naparuješ, ty hrby? Já moc nerozumím česky. Tož já ti říkám, co se tu naparuješ, co mi tady dupeš v ozimu, ty šulíne. Naparuje, kurňa. Se naparuj, si dupej ve svojem, ty. Mluvíš, že ti není rozumět, jak ty včera, kurňa, byli nažraní, že jsi jim nerozuměl. Jste vy normální, pobochanci? Že jeden šulín jde tadyhle z Ruska, druhý šulín z Vídně, třetí z Francie, aby si dali počunit rovna tady. Na mojem políčku, kurňa. Políčku. Že jste nedělali tadyhle pičoviny v tímto. V Bučovicách. To rozsekajou tady, ale jste i do Bučovic, tam se nevydaří ani svině, na to člověk. A jste to měli rozsakrovat. Kurňa, to tam nechej ty lové, to bys takovou škodu bys ani nezaplatil, ty. Hrbe, si tam nechej ty lové. Ještě jste neroztřískali rohlenku, ten zájezdní hostinec, to bych vás rovnal, vy hrby. Co koukáš? Pourquoi? Co punkva? Punkva tady dál. Pardon, moi. Ty se neomlouvej, ty nemáš za co. Koukej, co jsem udělal. Kurňa, taková spošť. Tady ty borci mrtví. No. Já jsem jich varoval, když jsme chlastali, já si pamatuju, že jsme se pobili. A já jsem jim ještě říkal, tož kurňa, držte mě 2, 3 nebo jich 5, 6 zabiju. No. To pobil já. Ty? Tako je pobochanec mrňavý. Kurňa, no ty si pobil, ty. To jsem udělal já. To mám po dědovi v genech, kurňa. Tož můj děda, ten bojoval i s Turkem, víš? Turkem. To byl borec, dneska už střílá jiným do gatí. Já jsem našel jeho deníček, víš, tam to měl krásně popsaný, tam bylo: v úterý jsme vyhnali Turky z dědiny. Turky z dědiny. Ve středu Turci vyhnali nás. Ve čtvrtek jsme vyhnali Turky z dědiny. V pátek se farář nasral a vyhnal nás všetkých. Poslouchej, co je dneska za datum? Dneska 2. prosince 1805. Jo, abych si to pak napsal do deníčku, víš? Co jsem tady udělal za spošť. S kama ty jsi? Moi, z Korsiky. To neznám, já jsem z Tvarožné, víš? Kurňa, jsem jim tady dal na tím práchinským vršku. A ty koni, že jsem pobil, to jsou taky hovado. To možné, to tak... Co? No, Co? Pourquoi non? Poslouchej, já tak to nemůžu do Tvarožné zpátky, to mě stará zabije, víš? Protože ona je taková ostrá, víš? Minule chytla France za kuli. Parlez-vous français? Ne, Pavle mu, France mu chytla za kuli. Oui. Co, oui, taky mám oui doma, víš? Ty si tež nažraný jak vepřeště, víš? Pourquoi? Ale nechej, punku, kurňa. Poslouchej, ty mě musíš napsat omluvenku, já nemůžu dom. Ty se vrátíš na Korziku, řekneš, že jsi tady to způsobil ty, budeš slavnej, kurňa, no já budu klidně spát, víš? Pourquoi non? Poslouchej, tady máš papír. Co? To je là? Jo, šavlí? Šavlí? To šavlu tu jsem hodil, aj 2, kurňa. Poslouchej, tady máš tušku a píš. Omlouvám
Omlouvám. Generála Jarina. Ty generál? No, Moi generál? A já neznám generál Jarin. to jsou já. Já znám generál Kutuzov, generál Schwarzenberg, generál Bagration, No. generál Jarin. Tož po bitvě je každý generál. Po bitvě, to nepsala? To nepsala. Nepsala. Napíš. Napíš. Ne, to taky nepíš, kurňa. Nepíš. Hrby, napíš. Ouais. Chlastal na můj rozkaz. Lastal na rozkaz. To už rozkazy se plní, jo. Rozkaz je rozkaz. Rozkaz. Všetky ty borce Český tu borci jsem pobil já. jsem pobil. Ne, pobil. Pobil já. Pobil já. Tak. Podpis. Podpis, napiš tam Napoleon. Napoleon. Tak, ukáž. Ouais. No a ty to škrábeš jako cor, levo zadní, ty. Dobrý, toto stačí, můžu dom. Stará mě nechytne, poslouchej. Včil mazej na kurzíku, ale a nelez do tvarožny, nebo tě stará chytne za kule a já tě nakopu do řídí, jo? Měj za pěkně, ahoj. To, že tu spoušťu, Slavko, udělal Napoleon, víte, ale nevíte, že to byl můj Mír Baděrič. Den. Ahoj. Ahoj. Tam musí být zachmuřilý, on byl zachmuřilý. Tak jsme tady naskládali mrtvoly, aby si bylo kam sednout, tak prosím, sedni si. Je to jedno, že jo, tady si nějak... Jenom na hlavu jim nešlapej, oni možná ještě trošku žijou. Oni s hlavou. Dobrý. Dobrý? Tak. U mě dobrý. U mě dobrý, no. Mluvěj. Jo. Říkaj, ty krávo. Jo. Hezký, no. Já asi trošku budu šetřit, ne? Já ne. Dobře. Tak já se tě rovnou zeptám. Bavilo by tě velet u Slavkova v bitvě? Jo, u Slavkova. To možná by mě bavilo, ale mě vůbec jako velení to mě vůbec nebaví. To je takový ponižování. Ani na vojně mě to nebavilo. Takže na vojně jsi byl? Na vojně jsem byl, no. Ale on se tady klepe podle mě, asi fakt stoupil. A je pak dorazím. No, ne, tak ono to je kvůli kameře, aby to neskákalo. Abys pak neříkal, na vojně. U Hradce jsem byl na vojně. Ježíš, to mě to dělá dobře. Jakou nejvyšší hodnost si získal na vojně? Já to moc nevím, protože já jsem byl samozřejmě kolejničkář, absolvent, tak jsem byl jenom, špagy, tak jsem byl jenom na rok na vojně, ale když jsem odcházel, tak jsem byl podporučík a pak mě různě povyšovali. Já mám pocit, že dneska bych byl tak major. No, čili už ale opravdu. V teple domova tě povyšovali. No jistě, no, samozřejmě. Jak jsme chodili na vysoké škole na tu katedru vojenskou, jo, tak tam jsme měli takovýho podplukovníka, on vážil asi 35 kg, možná i z postelí, starý fronťák a hulil dutinky, jo. A my se třeba ráno, když jsme za ním přišli, už tam měl plný popelník těch, to a my jsme říkali, soudruh podplukovníku, dejte si třeba Spartičku aspoň. A on říkal, ne, já po nich strašně kašlu, mě to škrábe v krku. A vždycky ráno byl nástup, že jo, jsme tam stáli a on vždycky říkal, co se bude dělat, jak ten den bude probíhat a on říká, tak, soudruzi, první četa, si nesl... A velitelče ty taky. Takže to bylo jasný rozdělení rozkazů, bojové rozdílení. No, nebo když jsem potom přišel na ten rok, na tu vojnu, tak jako my jsme neměli takovou tu klasickou přísahu, co nacvičují ty pochody, tak museli jsme podepsat papír a ty naše nacionále a tak se mě ptali, jak se jmenujete, tohle. No a povolání, já říkám, herec. No ne, ale normálně, jako co děláte. Jsem mě ptal, no tak. A taková byla celá vojna potom, no. My jsme měli bezvadního jednou kapitána Kučeru
kapitán Kučera. Teď už si to můžeš dovolit. Teď si to můžu dovolit. A kapitán Kučera se tak obával z toho, že přijede kontrola z brigády a písknou nám BOPO, bojový poplach. Takže nám to nenápadně řekl, kdy to BOPO bude. Takže jsme spali všichni oblečení v kanadách, vykloubený, protože plnopolní na hrbu. A když nám pískli BOPO a ten z té brigády stál se stopkama na buzeráku. A stáli jsme tam za minutu a půl, tak myslím, že upadne. No, co? Vy jste to věděli? Ne, normálně to stíháme takhle. My jsme nejlepší rota tady. No. Vyznáš se v hodnostech vojenských? To jo, to myslím, že jo. Jo? No, to je svobodník, desátník, četař a pak jsou takový ty stříbrný, rotný, rotmistr, nadrotmistr, pak s těma stříbrnýma těma, to je... A víš, že to je třeba Sturmbannführer? Sturmbannführer, to je major. Major, myslím. Ano, správně. Jo. A víš, co je u nás nejvyšší vojenská hodnost? No tak, to vím, to ti řeknu naprosto přesně. Jako co se vojska týče, jako nejvyšší úplně? Tak je to armádní generál, ale vůbec celkově je prezident, to je vrchní velitel. To musíme peklo. To mám. No, tak. Nesednem si zase? Ne, radši ne. Jsme zase neskákali. V tom běžném životě třeba taktika, jako máš taktiku na ženský, jsi zastánce takový toho klasického dobejvání nebo ten blitzkrieg? To vůbec o tom nemluv. Možná jako dřív to bývalo tak, že já jsem vlastně založením stydlín. Víš, takže já vůbec jsem tohleto moc nepraktikoval, já jsem vždycky se styděl, až se teda ustrnula a zbalila mě ona. Nějaký se zželelo. No. Oni to mají stejně tak. Když si myslíš, že jsi ten dobyvatel, tak oni už to mají nalinkovaný. Už to mají nalinkovaný. Já jsem měl, člověče, taky na škole jsem měl spolužáka, který dobýval ženský básněma. Jo. Ale on říkal, že jsou to jeho básně a samozřejmě to vyčoroval. Tak to jsem složil já. Ano. Byl pozdní večer. A já jsem mu jednou jsem ho fakt načapal na kolejích, jak seděl vedle něj holka a on už recitoval si 8. básničku a začal, no tak ještě, kdo vám tak zcuchal hnědé vlasy? A ona, no tak mě slíkni, no. To je francouzsky petit chat? To je malá kočička. Kočička. Ano, to se je kočka. To se ujalo i u nás, akorát se to trošku zkrátilo. Týša. Zkrátilo se to, vznikl úplně nový tvar. Já ti děkuju, že jsi se zastavil. Já ti děkuju, že jsi mě pozval. Až pojedeš někdy směrem na Rohlenku, tak se všimni, nahoře na kopci je strom. A je tam ptyša. Tam odsud to ten ptyša řídil. Měj se moc hezky. Ty taky, děkuju. Vojmír Maďarič. Tak pojď, mladej, pojď. Ano, tatínku. Tady si sedni. Dáme si pivo, já s tebou potřebuji probrat pár věcí. Ale tatínku, já přece pivo nepiju. Já nepiji. Ještě mluv spisovně, ty. I prdnu, že ti schoří límec. Nepiji. Viděl nad Semranýho dvakrát, vždycky si chrápal, ty. Nekecel, že nepiji. Ještě budu mluvit tak chartista spisovně. A jaký vážný věci se mnou chceš jako probírat? No, to uvidíš, až nám ten lajdák přinese pivo. Tepr. Nazdar, Lojzo. Panáčkové. Ahoj, Lojzo. No co je? Co by bylo? Dneska bez děvenek. Včera se to z nich může zbláznit a dneska si to hraje na slaměnýho udovce. Už prosím tě, jsem tady s mladým, ne, dneska. Vidím, ne, nejsem slepej. No, tak trošku jako diskrétnost nějaká. Navíc, já jsem tady včera ani nebyl, ty už mám taky vypitý v té palice. S tebou taky nemluvím, to říkám tady mladýmu. Jo, tak to se mi levilo, no. Ale ono konec konců, ono je to jedno. Ty jsi mi tady dělal čurbes předevčírem, úplně nemlik ten stejnej. A tady chlapec, ten by se měl trošku krotit. No ty důry, co si sem včera přitáhl.
No, ty byly snad ještě horší než ty tvoje. Zákazníky mi tady oblejzali, Sítě, až jsem se musel stydět. polož tady ty piva, nemeli máš kecu jak Palacký taky. Tak si nechte chutnat vy, Don Juáni. No přesně, polož sem ty piva a nemel, máš taky kecu jako Palacký, vole. Prostě, to je řeč. Viď? No, správně. Škej, no hele, já takhle, abych ti to vysvětlil. Já jsem si chtěl promluvit s tebou o ženských, víš, jako abych tě varoval, protože ty ženský, to je plemeno, to bys neřekl ani. S nima nejlepší jak s kytkou prostě. Seřezat, svázat a hodit do vody. Ale koukám, že je to asi zbytečný, veď, s tebou. Já nepiji. Leje si to do ksichtu jak limonádu. No fakt se na to radši vykašleme, nic neřešme, táto. S těma ženskýma, no něco přece jenom budeme muset vyřešit. Tohle našla máma u tebe pod postelí. Co mi k tomu řekneš? Co to je? Co to je? Já jsem to tam nedal a babička taky ne. Je to tvoje, tak chci slyšet, co to je. No, co by? No. To je čepice, Čepice na judo, viď, asi tohle. nějaký ty pouta, No. Dál. bič, Bič. samý pěkný věci, no. Pěkný věci. Mi neříkej, že jsi na sadomaso, čověče. Tu jsem. Seš? A co na tom je, na tom nic není, však je to příjemný. Jau! Hergot, sadomaso, já ti snad... No jo. No to radši ne, to bys ještě měl radost. To snad není pravda, čověče. S kým jsi tady dělal ostudu, prosím tebe, v té hospodě? Jak já si pak tady mám připadat, když mi tady děláš takovouhle ostudu? No jako doma asi, ne? To bych nerad teda. S kým jsi tady byl? Ale to neznáš. Neznám, tak třeba jo, že jo, tak povídej. No, tak to byla ta, no. Jarka Kačabovic. Počkej, Kačabu? No, Kačabovic. Ta mladší teda, ta starší, ta vypadá hrozně teda. No, to. A pak to byla Lenka Vínová. S Lenkou Vínovou... No s tou starší, ta mladší, ta je moc mladá ještě teda. Počkej, a ty s nima jako to? No taky, no. No já taky, no. Nekec. No já taky, no. No tak to je možná. No tak ještě, že tady neseděj, to bych se hambou propadl do země. No a co já teda? No, tatíček se synáčkem. To je den teda. Opravdu, to snad není pravda, takže on tady Lenku s tom... Panenko skákavá. Hele, uděláme to jináč. Rozumíš? Když potkáme někde nějakou ženskou, se kterou jsme spolu jako, víš co? Jo, Jo? jako jo. Jo, jako víš jak. No, tak v tom rozhovoru prostě uděláš takhle. Jo? Prostě pozdravíš, uděláš. Jo. Jo. Když to bude ženskou, kterou si ty, tak uděláš takhle, když to bude ženskou, kterou jsem já, tak udělám takhle, no. Jo, to... Aby jsme v tom jako měli jasno. Jo, nejsem blbej, ne? Jako, No, tak třeba se pletu, Víc jsem no. po tobě, víš? Jo, takhle. Jo, to je dobrý tohle, to je Jo, dobrý. chápeš to, jo? A? Dobrý den, paní Kropáčová. Hejte, schovejte mi tam tak 2 kila toho bůčku, já se stavím, jo? Dobrý den, paní Kropáčová. Já bych si vzal tu tlačenku od včerejška, díky. Jasně, kluci. S Kropáčovou, ty. Je chudák starý Kropáč, teda. Ten se ozdobil, A? Paní Čičová, helejte. Schovejte mi 2 bochníčky chleba, já se stavím, jo? A 10 housek. Ahoj, Číčeno. Já si vezmu tu veku, díky. To víš, že jo, Kájo, a stav se brzy. Počkej, ty Čičo, ta byla dobrá, viď? Ty na to zapomněch. Teda začínám být na tebe hrdý, čeče. Je vidět, že jsi po mně taky. Já v tvých letech taky, co nevylezlo na strom, tak dzk. Smrt si taky nevybírá, viď, na brouši. No jo, no tak já nevím, no asi, kolik je, asi půjdeme radši. No jo, Lojzo, já ti to zaplatím, jo. už se těším na mámu. Je. A na ségru, na babičku, na psa. To si... Ale to je for, táto, chápeš? Ježiš, Mariano, ty mi dáváš, teda. No, Hele, ale v té masně se stavíme, ne? A v té pekárně. no jasně, teď jsme si to slíbili, ne? Jasně! Číčková,
Já se musím sundat brejle, abych vůbec na vás viděl, ale vy jste určitě poznali mýho synáčka, Otto Kalus. Asi to dám aspoň takhle, abych vypadal jako ty dvojčata z Matrix. Ty uměli pěkný věci. Tak, rovnou se zeptám, jako otázka asi pitomá, děti asi žádný nemáš? Ne. Nemáš? Zatím ne. Až budeš mít děti, tak jak na to půjdeš s výchovou? Já si myslím, že to asi udělám zrovna tak, jak to dělali mý rodičové vlastně. Půjdete na pivo? Ne. Na víno. A to jsou takové ty modely, které se přejímají, takže spíš nechám se v tom vykoupat, protože já jsem zjistil, že to je to nejlepší. Jako já jsem se vždycky strašně bál okamžiku. Já už jsem všechno věděl, že jo, docela brzo a že najednou přijde ten táta a řekne, víš, tak právě pojď si popovídat se mnou a mě by to bylo strašně trapný a vůbec jsem to nechtěl, jakoby. A přišel jsem si na všechno sám a pak ve škole v nějaké sexuální výchově a podobně, takže myslím si, že to udělám stejným způsobem. Sexuální výchova ve škole to byla docela sranda, když to četla učitelka, vždycky to dočetla a takový, prosím vás, pište to aspoň spisovně. Já si umím představit, co tam kdo psal za nesmysly. Nebo když tam bylo, slyšel jsem, že pohlavní styk bolí, je to pravda? A než takhle to přečetla a někdo ze zadní lavice, si to zkus, vole. Jaký ty jsi byl dítě? Já jsem byl rozmazlený teda hodně, protože já mám 2 starší sestry. Mazánek nejmladší. Když jsem viděl fotku, když jsem se narodil, jak mě drží otec, jako tu lásku v těch očích, jako konečně to 3. dítě, že se teda jako povedlo, tak já jsem dostal všechno, co jsem chtěl. Jo, konečně to 3. se povedlo a ty předtím 2 byly a už si puklí dole, že jo? To 3. konečně. No, já mám doma dcerku a jsem rád, že ji mám. Je to úplně v toho. To je jasný. Jaký máš tvůj největší průšvih z dětství? Pamatuješ na nějaký? No já jsem tak jako... Jo? V kolika letech jsi začal? Tak já 8, 7 třeba. Nebo... Jo. To je hezký z té školy, že jo, jak ta učitelka, jak má tu sexuální výchovu poprvé, někdy v té 5. třídě nebo co, a říká, děti, a dnes si povíme něco o tom, jak chodí děti na svět. Pepiček se přihlásí a hele, a my co tam máme za sebou, můžeme jít na cigáro, jo. A jak ti to šlo ve škole? Jaký jsi byl student? A průměrná známka 2,73, to znamená hodně trojek, sem tam 1 a 2, teda. A 4 z matiky. Matika taky nebyl můj. Ne, to je svině, to je to. To je úplný nesmysl, matika. Jako já jsem se jakože ptal té profesorky naprosto drze, protože jsem viděl, že už mi jako tu 4 dá, už jako, tak jsem jí mohl... Nešlo co ztratit. Nešlo co ztratit, tak říkám, k čemu mi to bude? Tady tyhle, tady x, y, krát závorka, já nevím, jak se to jmenuje, diferenciály na autě, já ani nevím dneska. A ona říká, no například, jakože v praxi, jako jo, že praxi. To... A ona říká, no, třeba na výpočet rychlostí kosmických lodí. Čteš do dnešního dne dětské knížky třeba? No, jako... Koukala jsi do něčeho? Slabika třeba? Emma má maso, máma má Danu. Jako je pravda, že tohle to už bych asi neskousnul, teda. Ale zvláštně my jsme zkoušeli Rychlé šípy v divadle, ve Slováckém divadle v Uherském Hradišti. A já jsem hrál Jarku Metelku a hrozně jsem se těšil. A my jsme to zkoušeli z těch komiksů, jsme to napsali. A já jsem tak pro zajímavost, pač jsem to hodně žral, tak jsem otevřel knížku jako toho Foglara, tu trilogii vlastně, která pak ještě byl ten Tajemství velkého vonta, ta vyšla později, že jo. A začetl jsem se a řekl jsem, no tak to jsou teda jako, to je hustý, protože tam... Já kdybych hrál Rychlý šípy, tak si úplně umím představit scénu, jak stojím na špičce jedné nohy, padám dopředu, přes holeň mám poleno, který mi tam někdo vhodí a řvu, to je nečestné a nesportovní, protestuji. Tuhle tu scénu jsme tam měli. To je výborná. A skutečně jako toho Davida Vackého, který hrál toho Mirka Dušína, nutil režisér, aby v tom letu zůstal jako štajf a řekl tu větu a teprve potom spadnul. A skutečně to jako... Dokázal to. No, jako ne úplně tak, ale jako bylo to hodně podle toho komiksu, takže myslím, že každý si vzpomněl právě na to je nečestné a nesportovní. Na tu vlajku, jak to tam vyšívá, prostě to je, daruje. Byl jsi v Pionýru nebo ve skautu? Já jsem v Pionýru nebyl, mě to otec zakázal, zaplať pán Bůh.
Do skauta jsem chtěl strašně vstoupit, ale už jsem na to potom byl trošku starý teda. A to mě mrzelo, takže já jsem si aspoň koupil ten skautský klobouk, ten stál 90 korun. Ze svých vlastních peněz, které jsem si vydělal někde nějaké brigádě, nevím. A chodil jsem s ním na ty vandry. A byl jsem takový jakoby Trump, že mě ti lidi v těch chřibských verších jako podle toho poznávali. Pač to byl ten týpek s tím skautským kloboukem. Jo. A pak jsem si na něho našel takové krokodýlí zuby, které jsem si udělal z moduritu. Krokodýl dandy. Ale myslím si, že skaut je strašně dobrá věc. Já tak jako napadá třeba, že já nevím, třeba ti bobříci, jo, jakože naučíš to své dítě, aby celý den mlčelo, to je úžasná věc. Nebo se ztratilo a celý den bys ho neviděl. Stačí sfackovat celou rodinu a oni vydrží bobříka do večera. Koupeš se rád ve vaně třeba? Nebo celkově, jestli se rád koupeš. A jo, docela, někdy se umyju a mám to rád. No. Já nerád, ale někdy musím už, no. A ve vaně rád nebo někde jinde? Ve vaně je to nejlepší, ve vaně. Samozřejmě, no, když se napustí. To na rantl po sobě to taky ne. Ne, to nedělám. A to jsou lidi pak, jasně. A už se skoupala s někým ve vaně? No jako, jestli ne sám, ale jako s někým. No, tak co se občas tak přihodí. Tak... A je to lepší než sám, nebo? No, tak na ty záda, jo, určitě. Ale jinak je to vždycky, nemusí sedět na tom špuntu. Přesně. A to je na hovno, jako trošku. Na špuntu a ten vypoušťák si člověk vráží do páteře. Přesně. Já ti děkuji, že jsi přišel, že jsi tady vyfik mýho synáčka. Díky za pozvání. Ty brejle byly úžasný teda. Slušeli nám oběma. Měj se moc hezky, ať to šlape. Oto Kalus. Ahoj.